Luděk Bukač, jeden z nejznámějších českých trenérů, který má ve svém trenérském inventáři 2 tituly mistra světa, se opět po 2 letech se svou školou vrátil do Uherského Hradiště. Na zimním stadionu se po celé 2 týdny bude společně se svým trenérským kolektivem věnovat mladým hokejistům, aby je zasvětil do tajů hokejového umění. Učení hokeje je proces, který trvá 10 let a samozřejmě, že se něco naučí, ale důležitý je to, aby ten hokej, ta výuka probíhala prožitkem, aby je bavil, aby byli zapáleni do hokeje, aby byli nadšení, a to nadšení a to zapálení vlastně otvírá dveře tomu 10letému procesu. Hokejová škola Luďka Bukače nabízí mladým hráčům kvalitní tréninkový program, založený na pozitivním přístupu ke každému hráči. Snaží se rozvíjet individuální dovednosti jednotlivých hráčů. Zájem o tuto školu je velký, a to nejen mezi českými dětmi. Prakticky máme tady děti z celé republiky, máme tady i ze zahraničí, zejména máme dost silnou slovenskou skupinu, máme tady děti ze Švýcarska, z Rakouska, ale tu majoritu tvoří české, moravské a i ze Slezska děti. To znamená, že už jsme orientovaní na domácí klientelu. Hokejová škola to však není jen trenér Luděk Bukač. V jeho týmu pracuje celá řada kvalitních trenérů. My spoleháme na trenéry, kteří jsou vychováni u nás. Máme mladé trenéry, kteří akceptují náš tomu přístup a k té výchově, protože trénink na ledě není jenom ten trénink těch dovedností hokejových, ale ten trénink je, že my formujeme ty jedince od mládí už mentálně, to znamená k tomu té soutěživosti, sebeprosazení a k akceptování to, co ve sportu je důležité, k tomu fair play. V době, kdy český mládežnický hokej patřil k těm nejlepším na světě, jsou už dávno pryč. Tuto skutečnost si uvědomuje i trenér Luděk Bukač. To není jenom moje dojemka, to je skutečnost, že my v minulosti, já se nerad vracím k minulosti, jsme byli pro všechny naše soupeře příkladem v práci s mládeží, tomu, čemu se dneska říká know-how. A v současnosti nás všichni předběhli, my jsme zůstali u toho všeho, co bylo staré a kdysi jako progresivní, ovšem dneska už je dávno překonáno a my nejsme schopni, nebo já to vidím, protože k nám přicházejí děti z celé republiky, ze všech oddílů, ten přístup k mládeži, a netýká se to jenom hokeje, ale všech sportovních her, změnit tak, abychom vychovávali, nebo aby to, z toho byl vzrostli hráči, kteří jsou na světové špičkové úrovni.